Ahoj dobrodruzi, často se nás ptáte, jak vybírat rukavice pro nejmenší. Tak jsme pro vás udělali přehledný manuál. Samozřejmě, že rukavice se liší střihem, ale také materiálem. Některé jsou zateplené syntetickým vláknem, jiné alpskou vlnou. Teď už se pojďme podívat na jednotlivé varianty. Tohle to jsou palčáky cínr s dlouhým zipem na hřbetu ruky, jsou určené úplně nejmenším dobrodruhům. Díky umístění a délce zipu se snadno navlékají, no a poutko na ruku zajistí, že je malý objevitele jen tak nestratí. Tohle to jsou další rukavice cínr, tentokrát Lzu Minis, celorozepínací palčáky, které mají podobné výhody jako předchozí model, ovšem tady je zip umístěn na boku. A tentokrát palčáky s prodlouženou délkou a také dostatečně dlouhým zapínáním, které lze snadno navléknout přes rukáv bundy a zabránit tak nepříjemnému zapadávání sněhu. Aby držely na svém místě, na zápěstí rukavice, jednoduše stáhnete páskem na suchý zip. No a nezapomeňte použít poutka na ruce. Rukavice se tím pádem nikdy neztratí. No a v tuto chvíli už přecházíme na prstové dětské zimní rukavice Cínr Lany GTX pro juniory. Jedná se o extra hřejivé prstové rukavice s membránou Gore-Tex, která zajistí trvalou nepromokavost, větruodolnost a zároveň prodyšnost. Další prstové rukavice, tentokrát klasického střihu určené všem mazákům, kteří chtějí na sjezdovkách vypadat a cítit se skvěle. Jsou zateplené alpskou vlnou a nechybí jim protiskluzová úprava na dlaních a poutko pro uchycení k zápěstí. No a na závěr dvě varianty. Jedny palcové rukavice Cínr Laurus, a to Black a Magnet. Tyhle ty palčáky ocení ostřílení dobrodruzi, kteří si rukavice snadno navléknou sami a nechtějí se zdržovat se zipem. Stejně jako modely na začátku našeho videa mají rukavice prodlouženou délku a také poutka na ruce. No a prstová varianta opět v prodloužené délce, která má protiskluzovou úpravu na dlaních. Usnadňují tak ucho hůlek a jsou skvělé na dobrodružství na lyžích.